Ahoj, já vás zdravím a vítám vás u 10. jubilejního streamu z našeho farmářského dobrodružství z hry Farming Simulator 2022 nebo 22 Platinum Edition, přátelé. A opět dneska bych vás rád u tohoto streamu přivítal. Ať už se koukáte live živě, nebo se potom budete koukat vlastně v záznamu, doufám, že vám vše funguje, doufám, že zvuk jede, teď už by mělo všecko jet. Jak jsem byl upozorněn minule, bohužel v nastavení v OBSku přes streamovací program jsem měl zase nějak to přehozený, takže to vypadalo, jsem si původně myslel, že mě mikrofon jede a on mě nejel, takže teď to uděláme pro dnešek znovu, ale doufám teďka tentokrát dobře a v pořádku a správně. Takže opět se asi vrhneme na naše bramborbraní, který máme rozehrátý už z minulé hry. V minulé nepodařené hře jsme si i něco stáhli, takže jsme tady měli i Class Jaguar 980, což je vlastně stroj, který budeme do budoucna potřebovat. Ten si nebudeme ani kupovat, ale zatím ho tady prostě máme. A potom samozřejmě i Root & Crop Storage, což je vlastně na brambory. My se nám to dokonce i jako hodilo jako úložna na brambory jako takový, protože vzhledem tomu, že vlastně máme těch brambor teď poslední dobou tolik, tak nějak jsem se rozhodl, že bychom mohli si někde udělat nějaký místečko, teda doufám, jestli to někde vůbec najdeme nějaký místo, kde bychom vlastně mohli ty brambory dávat, nebo teď nevím, jestli je to jako myslený, že je to jako v obchod, že tam se vlastně ty brambory prodávají, anebo je to čistě jenom vlastně farma, nebo jako silo na brambory. Teď nevím, jak je to přímo myšlený, ale já to když tak zkusím tu halu někde postavit a uvidíme, jak tam budeme vozit prostě brambory, ale já si spíš myslím, že to bude jednodušší někam do mé haly. Někam si tam, mám tam spoustu místa, nějakou halu si vyčlenit jenom na brambory, na zásobárnu brambor a potom to třeba postupně prodávat. Uvidíme, no. Já to samozřejmě nechci zkoušet, já to budu muset teda pod tím pádem zkusit potom bokem v jiné hře, nebo bokem prostě ve hře nějaké, jakékoliv. Jestli je to silo na úkladnu, odkud se dá ty brambory nějak brát i potom. Když budu chtít prostě nějaký množství prodat, tak abych věděl, jestli to z toho jde brambory brát, aby je mohla i prodávat, nebo jestli je to čistě jenom jako prodejní místo. Nevím, no. Takže jdeme to spustit. Takže my samozřejmě se jdeme pustit do zbytku. Teď nevím teda. Jo, my tady máme vlastně dodělávat tady ten malinký kousíček a pak už vlastně budeme tady ten větší zbytek budeme potom už vozit brambory k nám. Takže hraju na mapě teda na singlu, protože zatím jsem tak nějak nenašel nikoho, kdo by se mnou tak nějak hrál, myslím tím jako před nějakou domluvou dopředu, to musí být domluvený a tak dále a tak dále a určitý pravidla, protože prostě hrát jen tak, jenom když je čas, tak to je takový, nevím, no. Takže zkrátka jdeme to spustit. Takže ještě jednou vás česky zdravím, hezký podvečer vám přeji.
my jdeme sklízet brambory tady z toho kousíčku, co máme. No.
Nazdar. Osm procent. Páni, nevím, zase budeme plní. Jsme plní, aha. My ne, že budeme plní, my jsme plní. To ne, toto jsem ani nechtěl. Tak. Hádám, že tohle bude asi poslední vlečka tady odsaď, která půjde do obchodu a ten zbytek asi už půjde k nám na farmu.
na srnky. No tak ještě minimálně možná jeden tenhle ten, jednu vlečku, no. Ta by vyhovovala. 94, 700, 95, takže nějakých 99, 300, bych to tak typoval, že nám to vyjde. Že tu nic nejede. No, ještě se tam vrátíme pro jednu fůru, takzvaně.
Ještě se tam vrátíme pro jednu fůru, ale já se zkusím pojívat do toho módu stavebního, jestli teda bychom někam nedali teda tu halu. Záleží na tom, kolik to bude stát, asi to bude stát, jestli to bude drahý. Až si budu tady tohleto vozidlo kupovat, tak si ho koupím se střechou nebo s tím uzávěrem aspoň. Ještě tady ten malej kousek dodělat a...
Tak, přátelé, tady tohle to máme hotový. No, ale teď... Teď se vrátíme tamhle k té... Tamhle k tomu zbytku. Tak, teď to udělám tady, protože ještě si to víc upravím. No. %80. No, ty krásy. Dva, no.
ještě tak 82. A jo, ono se mi zase něco odečetlo. Vidím.
Tak budu muset ještě jednu nebo dvě ty vlečky takhle ještě přijet prodat, protože evidentně to nestačí. Já potřebuji těch 100, ale vzhledem k tomu, že mám všechno popůjčovaný, tak se mi to bude odčítat stejně. Se ten háj, ty vero. Budu taky muset.
Počkej, já se ještě, než pojedem, tak já se ještě kouknu. Já se tady podívám, jestli tady někde 100 tisíc, jo. 87, to zase. Jo, to je takhle. Jo, tak. Jo, fakt, tak to jde ty peníze brát. Takže opravdu to tak je. Opravdu. Je to takhle udělaný, že to jde vysypávat i... Ale máme nedostatek peněz, no to nevadí, ale aspoň, že to funguje. Takže to funguje. Dobrý. Tuhle tu vlečku asi dám ke mně. Přemýšlím, jestli ten traktor nevyměním a jestli tady tohle to nebudu tahat tou Valtrou radši, protože... Ale ten traktor je na tom mnohdy i slabý docela. Zpět, takže vyložit zde.
Tak jedem. Zdarec všichni, já vás zdravím, nově příchozí na streamu. Mám, hrajeme sice single player, ale máme tady velkou sklizeň brambor. No. Jsem teprve na začátku, ale... Začátek... Každý je vždycky na nějakým začátku, každý vždycky se odstane na začátku. Já už to teda nějakou dobu hraju na začátku, jako z začátku. Tohle ještě všechno musím sklidit, no je to hodně, no, já vím.
ale prostě když to nesklidím, tak přijdou peníze zase a to bych nebyl moc dobrý podnikatel, kdybych vysadil brambory a pak je nesklidil. Když tyhle ty jsem nevysadil já, ty tady vysadil přede mnou někdo jiný, ale já jsem to pole i s těma bramborama koupil, takže to bylo spíš takhle. Takže jsem za vidinou nějakých peněz. Prostě no. A ukázalo se, že to nebude tak jednoduchý, no, tak se mi to tak trošku vymstilo. Tak, kde mám ten, no jo, tak to můžu, tohle. A jo. Ježiš, to byl fail zase, ty ano.
co už jste všichni projeli, nebo ještě? To já to asi vyměním, ty vado. To asi vyměním, ty krása. Tak. No je to, říkám, ten na to nestačí a to má. Tak, já se radši vemu tady to, tenhle ten. Ač. Vyložit na stranu, dejoučko. Vpravo. Tak. Ctrla a jim. Asi to tady je, ježiš, tak to si to musím trošku rost. Musím vybět tady z té strany.
trošku taky jiné práce, ať tady ne sklízíme jenom ty brambory, tak trošku i překládání nějakýho. Vidím na to.
Tak. Sakra, jsem to tady zase. No. A to projedu tady, najednou. Ještě nějaký dodělávám, mám tady ještě něco dodělávat. Tady nějaký něco, co uzvednu. Jsem s ním padnul. Bych si na to napořídit nakladač, ale to si myslím, že takovýhle Tak. Mě pomalu, ty vado.
Kde to bylo? Bylo tady někde. Ten výjezd. Já jsem to zase... Jo, já jsem to přejel. Tak, kam to dáme? Já si myslím, že asi vím, kam to dám, to dřevo. Zatím. Zase, ty vole. Nazdar, ahoj.
CL80. A tady jsme něco ztratili. Kde to bylo? To bylo spíš... Kde to bylo? To bylo tamhle, u toho druhýho, no. Jo, tady to bylo. Taky moc velký, ještě to budu muset pořezat víc. Má nějaký extrémně těžký, jo. Asi jo. Zajímalo, co to 270 kg neudvednu, no. Aha, toto taky neudvednu. A tady něco z toho, jo. Nemám jak prodávat, tady se dřevo neprodává na téhle mapě. Bohužel. A já tady toho dřeva mám tolik, že nevím co s tě, nebo teda tolik. Mám tady pár stromů, který nepotřebuji, aby tady byly a přesto je tady mám. Tak jsem musel pokácet. Zkouším ještě, co se dá uzvednout. Abych měl co dělat, no. Jinak tady mám práce dost. To je nějaký těžký, koukám. Uzvednu. To neuzvednu. A jo, to taky uzvednu. To asi tady jenom tak dělám, abych měl co dělat.
abych měl co dělat. Pár stromů jsem tady pokácal. Tak, toto dobrý. Počkej, toto ne. Jo. Mám všecko pronajmutý. Mám strašně málo prachu. Na téhle mapě se toho moc nedá jako na začátek dělat nic nějak jinak, než prostě takhle si koupit, popronajímat stroje a začít prostě něco. No ne úplně všecky, mně by stačilo jenom pár stromů dát pryč. Který u pole zavazí jou docela a s těma velkýma strojema se tady prostě nevytočím. Pač ty pole jsou sice velký, ale... Víš? Ty pole jsou sice velký, ale ten, kdo to navrhoval a ten, kdo to dělal, tak... Aby to prostě nějak pěkně vypadalo, tak tam prostě... tak tam prostě přisral stromy, no. Tohle není mapa na les, na prostě nějaký kácení nebo prostě na výrobu nějakého toho, ale nějaký stromy tady koukám jsou, ale to není asi na nějaký lesní hospodářství, to asi není. To je spíš na farmaření jako typu pole, spíš spole, než toto je spíš jako opravdu farmaření jako farmaření, ne jako lesnictví. Já chtěl spíš mapu, která je zaměřená právě na to farmaření než na lesnictví. Já jsem se ho tady ptal Řízka kolikrát na streamu a on mi nikdy neodpoví. Nebo když už odpoví, tak velice málo. Já bych spíš potřeboval s těma bramborama taky hlavně to trošku posklidit, protože to pole je strašně velký. Na jednoho člověka jako je to strašně velký a při těch penězích, co mám, já mám strašně málo,
Já mám všechno víceméně pronajmutý a nemám vůbec nic koupenýho skoro. Protože vlastně teprve jsem začal, nějakou chvíli jsem začal a tu hru už mám teda delší dobu, ale prostě určitý věci jsem v té hře nerozuměl tomu, tak jsem se až teprve teď jsem se dozvěděl co a jak, tak tohle, tak jsem začal hrát trošku prostě se zpožděním, no. Tady to pole původně nebylo moje, to jsem koupil, protože za vidinou toho, že těch brambor tady bylo tolik, že prostě vydělám na tom aspoň trošku, že prostě do začátku získám nějaký prachy, abych nemusel prostě mě začínat, já nevím. A do prdele, no, tak už jsem plnej. Tak. Teď jsem si to tady zničil, no dobrý, no. Počkej, jak jsme na tom? Jo, ono je to otočený zase. Tady spíš jde o to odvážení těch brambor, těch brambor je tolik a prostě já mám jenom jeden kombajn a v podstatě tady jde spíš, abych se nezdržovalo s tím, abych nemusel prostě tady mě ty prostoje tím, že vlastně musím ten kombajn zastavit, vypnout motor, nechat to, než odvezu tady tohleto, tak ztratím strašného času, protože to dělám sám, no. Protože jsem na začátku, mám dluhy, mám 500 000 dluhu u banky, nemůžu si už nic půjčit, takže v podstatě musím víc s těma strojema, který mám. Bohužel. A já jsem nechtěl ten mod na ty peníze kvůli tomu, protože by to bylo strašně jednoduchý a to už potom není ono. Právě, že tenhle ten právě je největší, víš. Abych pravdu řekl, tenhle ten z těch kombajnů je největší. Má vlastně na 20 tun, má na nějakých 20 tun zásobník, takže je to docela dost. Ten největší. Díval jsem se na internetu na nějaký mod a jsou tam takový podle mě až přímo nesmyslný stroje, jako který, jako já beru většinou stroje, které jsou reální, to znamená, já nechci ty, který člověk, ty, který někdo vyupravuje, tak aby to prostě bralo víc, tak tady by to právě spíš chtělo ještě jeden kombajn tady takovej pořídit, ještě jeden, sakra. A prostě pořídit ještě jeden a dělat to ve dvou, protože jinak, ale já nemám prach, já už si nemůžu půjčit, to je právě ten problém, proto musím prostě spolíhat na ten jeden, který mám, protože prostě jsem potřeboval spoustu peněz na spoustu zařízení, který jsem vlastně víceméně probendil a teď už vlastně nemám možnost si půjčit už. A nechci to dělat s modem na peníze, protože to je potom to je na hovno s proměnutím. Větší tady opravdu ten stroj není, já jsem se koukal. Chtělo by to 2 až 3 tady takovýhle kombajny a ve 2, ve 3 by se to dalo udělat. Pak ano.
ale sám jako s mýma dluhama zkoušel jsem dělat i ty mise, ale právě ta mise, tady ty brambory byla vlastně ta mise, kterou jsem měl vydělat nějakých 150 tisíc. Ale protože prostě by mě to trvalo hodně dlouhou dobu, protože bych to musel dělat hodně dlouho, než bych to udělal, vlastně tady to pole, tohleto pole bylo vlastně původně mise, no. Nebo prostě ten doprovodný úkol, který tady jsou občas, se tady objeví nějaký. No, tak já jsem ho původně chtěl vzít a když jsem ho vzal a zjistil jsem, že to pole je až moc veliký na to, než bych to udělal ten úkol. Za vidinou těch 150 tisíc eur, který bych za to získal. Tak jsem chtěl splatit vlastně nějaký čas dluhu. No a bohužel se ukázalo to, že to pole je až příliš velký na to, a než aby ho udělal sám. No tak jsem ho koupil s tím, že jsem si myslel, že když budu prodávat postupně ty brambory a postupně to sklidím všechno, takže na tím vydělám. No, tak naopak jsem na tím spíš prodělal, než vydělal. Opravdu větší stroj už tu není na ty brambory. Tohle je vlastně bramborový kombajn a pak už jsou vlastně spíš jenom menší. A já to prostě musím dělat tímhletím způsobem, protože jsem rád, že to vůbec udělám. Prominutím. Tady by šlo jenom prostě o to odvážení. No. Tady by možná pomohlo i to, že by nebyly ty prostoje s tím odvážením, to znamená, jezdili by dva traktory a každý by odvezl vždycky něco prodat a vždycky by se jezdilo jako jeden tam, druhý zpátky. Vyklopit, prodat a zase zpět. Do té doby bych já něco už tady, něco bych naskladnil a zase bych vám to vysypal, no, tak jedině to nevidím, no, jinak to nevidím. Nějaký brambory si chci nechat jako i pro sebe, to znamená něco i jako uložit si sám pro sebe, kdybych v nouzi potřeboval něco prodávat, nějaký prachy a prostě nebude třeba vůbec nic, tak abych měl co odvíc a co prodat, víš? Takže si teďka tady z tohoto pole si nějaký odvážím i k sobě domů. Takže sakra. Jo. Musel jsem si to postupně rozdělit na určitý úseky, abych to vůbec šlo sklidit, protože to pole je obrovský, mně vůbec nedošlo, že prostě tohle pole, když ho koupím, takže to bude strašně složitý sklízet. Ale dvě pole, já už mám osetý, dvě pole jsou nachystaný na léto, na sklizeň, tam mám tam pšenici, takže mám to nachystaný na léto na žně, tak dvě pole už jsou udělané, ale prostě tady na podzimu jsem se zasekl, no. Od znova, jo. To bych začal zase streamovací sérii od znova, jo, ty vado, no, tak to je dobrý teda. Já měl jednu takovou mapu, která se mi líbila v loňském farmingu 19. Se mi líbila mapa, která se jmenovala One
Oak Alone, myslím, že a pro 22 už tahle mapa ne, není, no. Já jsem právě myslel, že ji někdo předělá, že ji budu moct na 22 použít a bohužel nikdo to nepředělal. Jako já bych měl i lepší mapy, ale prostě tahle ta mě přišla, na tuhle tu mapu si pamatuju, když jsem hrál tu Farming Simulator 17, tak mám dojem, že tady ta mapa je, myslím, ze 17. Mám dojem. A ta se mi hrozně líbila tehdy, když jsem hrál 17. A to ono. Tehdy to bylo samozřejmě jiný, tehdy, wow, zase jsem na to zapomněl, zase jsem se nekoukal. Jo, dobrý, počkej, tak to jo. Jo, pozor, já to tady mám ještě ne... Aha, já to mám ne... Ne to. Já jsem to zapomněl vypnout. Já navíc hraju reálně, já mám aj takhle ty zapnutý aj ty. Když převážím něco, protože se snažím prostě hrát co nejreálnějc, žádný blbnutí, mě to potom jak nebaví, když se nehraje prostě aspoň trošku reálným způsobem. To je vpna vpravo, jo. Sype takhle blbě, ty vano. A to stejně budu uklízet nakladačem, takže. Krávo. Oh,
No prdele, teď ještě budu mačkat špatně ty klávesy, ty vole. Já se z toho nedostanu, ty vole. Jeď! Tady bude otravovat moucha. To je vždycky nejhorší, vždycky, když já začnu hrát, tak mě začne otravovat moucha tady. Taková menší zásoba pro mě si dělám. Říkám, protože si dělám zásobu, abych měl něco pro sebe. K čemu to... Protože když to potom budu chtít prodat, tak až potom, když bude nouze o peníze, tak to potom prodám. Musím taky mít něco jako do zásoby. Něco vlastního. A kdy tu...
tě říkám, že těch brambor je tolik, že když to budu odvážet furt do prodejny, za ty brambory je strašně málo. Nebo není za ně tolik, aby to stálo za to prostě všecko prodat. Něco ti vždycky musí zůstat. To je starý farmářský přísloví. Vždycky ti něco musí zůstat. Protože když potom potřebuješ a tohle, když potom potřebuješ, tak seš rád, když prodáš aspoň něco. My tady ten nakladač máme v práci právě a já jsem prostě chtěl ho mít tady v téhle hře a pokud možno v téhle farmě. Ne, přesně tenhle, máme trošku starší typ, prepasovaný, ale chtěl jsem ho... Původně jsem chtěl ten náš typ, který máme, ale pro hru... Já jsem zkoušel hledat mod, který by měl vlastně úplně stejný typ, který máme v práci a vůbec ho nikdo neudělal jako mod, což mě mrzí. Tak, naparkovaný to je, počkej, dáme to ještě blíž. Takhle to vždycky dáváme. Tak.
Já se z toho vyhrabu. Sakra, vždycky to udělám tady blbě. Pro mě, za mě, tak mě to je jedno. Tak jako, byla by tady určitá možnost, že bychom mohli udělat tu sérii znovu od nuly a začít nějak jinak. Jako byla by tady určitá možnost, ale vzhledem tomu, že jsem to tak nějak tohle nějak začal, tak jsem, tak to jsme si mohli říct dřív a mohli jsme to nějakým způsobem začít společně rovnou a udělat to. A rozjet to tady nějak pro stream, nějakou sérii na farmě a jezdit sem a prostě vydělávat, no. Tak to, kdybych to býval věděl, tak jsem to ani nezačínal sám. Jak říkám, tahle ta mapa se mně líbí. Já teda osobně, pokud bych začal znovu, tak leda na tady té mapě, no. Protože jako jinou zase hledat nějakou ideálnější, já nevím. Vzhledem tomu, že už jsem zvyklý na tady tuhletu. Tady tuhletu možná, tuhletu hru bych si možná uložil nějak pro sebe, jenom tak tohleto na dodělání. A možná pro stream bychom mohli začít novou, no. Tohleto bylo opravdu jenom tak spíš asi. No tak v tom případě to teda to bude jednodušší, teda tak to se bude muset domluvit, ale teda jako jo. To nejde jako tak hrc prc.
Tuhle tu teda rušit nebudu, já si to prostě budu hrát asi jako úplně mimo. Ale v tom případě teda jako to chce opravdu nějakou domluvu, jinak to nemá cenu. To nějak začít. Aby měl každý svůj traktor, aspoň minimálně. Já teda osobně, pokud bych si měl říct svoje preference, tak moje preference je buď Zetor nějaký, ať už z těch novějších modelů. To znamená, to nějak, pokud bych se měl o tom bavit, tak z těch nových modelů Zetor určitě ten Crystal. Tenhle ten, jako, protože jako 171 koní, jako není to, kdo ví, jaký řádil, ale je to v podstatě je to silný traktor, který už tak nějak, jsou samozřejmě silnější, jo, ale dal bych si tam takhle tříbodový závěs dopředu. Buď teda Zetor, tenhle ten, buď Crystal, protože slabší se asi ani nevyplatěj potom. Takže buď tady tenhle ten Crystal 170, protože tady vlastně slabší motor dát tady u tohohle nejde, takže tenhle ten je buď jako mod, ten jsem si bohužel stáhnul, anebo je to ve hře přímo, protože já mám Platinum Edition, to znamená, já mám i s tím Platinum Expand, s tím vlastně rozšířením, a tam jsou právě ty Zetory, tady tyhle, ty, který kvůli tomu jsem si to víceméně chtěl pořídit, protože jsem chtěl do hry oficiální stroje, nebo to, co je ve hře. Víceméně nechtěl jsem nic stahovaného kvůli tomu, že některé ty módy docela zlobějí. Občas někdy, když si člověk stahne blbej mod, tak prostě to občas blbne. Jo. Takže proto upřednostňuju radši DLCčka ze hry, protože ty DLCčka mají, tam je nejpravděpodobnější, že ten stroj nebude blbnout a nebude v podstatě s nima žádný problém. Jo, takže moje preference, jedna z těch prvních preferencí je Zetor, určitě Crystal 170, jako můj osobní, který bych chtěl, který bych jezdil, jako to je jeden z těch, který bych určitě je, protože si potrpím na Zetoru, jako obecně na značce Zetor si docela potrpím, jo, protože je to naše prostě značka a žádnou jinou vlastně v podstatě tu nemáme, co se týká jako zemědělské techniky, jako naše vlastní, tak tady nic takového nemáme, takže proto, kvůli tomu, že to je vlastně český výrobek, a to neznamená, že když je český, takže může být špatný. Právě naopak, Zetory jsou poměrně žádaný. A další věc, co bych určitě vzal, nebo co bych upřednostňoval jako druhou, jako nějaký ten druhej traktor osobní, který bych mohl mít, možná tu Valtru, ale teď teda nevím, jestli právě tu, co mám tady teďka ve hře, to Ačko, protože to je vlastně nejslabší. A pak jsou tady samozřejmě i nějaký i lepší. Je tady třeba ta Valtra Enko. A je tady i N-Series. Jo, vlastně, já mám vlastně ve hře v originále koukám, že Valtra, jo, Gčko tady taky je, koukám, takže tady je kompletní řada Ačko, Gčko. Koukám, že je tady Arion 660 a 610. Enko, koukám, že tady je Valtra, tak určitě je nějakou tu Valtru, buď z těch menších, anebo z těch středních, no. A nebo po případě samozřejmě tady mám třeba mod Class Arion 500, což je ta nejnižší vlastně z těch klasů. Class Arion, ty traktory se mi taky docela líbějí. Jako, ona je sice malej, ale jak se říká, je malej, ale šikovnej. Jo, takže takže ono, i ty malý traktory se někdy na ty menší práce se hodí. Nemusí to mít člověk všechno
veliký, takže by bylo dobrý mít, aby člověk měl každý minimálně dva. Jeden takový ten menší na prostě na nějaký ty menší práce nebo na něco menšího a jeden větší, který teda bude dělat nejvíc práce, no. Co to je materiál, jo. Jo, pozor, to má tady. Jo, takhle. Jo, pozor. Jo, to má tady takhle na ty skla, jo. Jo, fakt, ty krásu. No. Fenders. Jo, to... Jo, to je bez blatníků, tak to je dobrý, tak blatníky. Co to tady je? Čekej, to je střecha? Nebo to je tady nějaký okno někde? Čekej. Jo, počkej, to je tady někde, nějaký něco s oknem. A jo, já už to vidím, to je na to okno, ten naproti zimě, aby nezamrzeli v okna. Beacon lights, to jsou tady tyhle, ty to vím, proti závaží. Bych tam spíš volil ten tříbodový závěs. Protože ty většinou tohle upevňovač nakladače málo kdy. No a tady tohle to... Značka kol, upřednostňuju tu Continental anebo Michelin. To je jedna, to je dva určitě typy pneumatik, který upřednostňuju na traktorech, který většinou si kupuju, tak se koukám, jestli jdou nastavit buď Continentály anebo Michelin. Protože to jsou poměrně dobrý pneumatiky, já neříkám, že ty ostatní jsou špatný, ale toto jsou známý značky, ty Michelin nebo ty tady tyhle ty, počkej, tady ty kontinentály, ty jsou taky jako poměrně dobře užívaný, takže asi takhle, no, takže pokud by jako tak to jste mohli říct dřív, no, abych býval se tady ne býval bych se tady neotravoval s tím letím. No nic, no, takže takže tak. Valtra, Enko a Ačko. No, já jsem si totiž sehnal celý vlastně mod všech sérií nebo všech vlastně Valtra jako všechny řady jako Ačko, Nko, Kvéčko, Gčko. A pak starý samozřejmě 72 11 a 77 11. Starší Zetory jsem si tam dal taky, ten s tím Horal systémem, to je 72 45, na ten si pamatuju, jsme měli ve škole taky. Ten starý, tady ten s tím Horal systémem, to jsou legendární traktory, tady tyhle ty konkrétně ta s tím Horal systémem. Teda sice nevím, co ten Horal systém má být, ale asi zřejmě je to něco, co běžně tady tyhle ty Zetory neměly. Jo, takže je to Horal s Horal systémem, no. 72-45, ale já si pamatuju 77-45 ještě. Ale ještě byly i jiný, no. Proxima, pak jsem tady měl ty Fortera HSX a Fortera HSX ještě nějaký jiný, ale toto byl, on totiž, toto je totiž, když se na to podívám, tak tady tenhle ten má ty světla trošičku jiný, než tady tenhle ten. Tenhle ten je totiž trošku jiný, možná novější, proto jsem si ho tam dal. To byl nějaký novější typ, tak proto jsem si ho tam přidal. Takže tady tyhle ty věci jsem tam, já teď nevím, odkud to mám, jestli to mám přímo ze hry nebo tohleto, ale ty Zetory jsem tam prostě chtěl, aspoň tyhle ty, když už nemusím přidávat žádný jiný, tak aspoň tohleto jsem tam chtěl. Jo, takže
Takže tak. Potom z těch, já protože jsem člověk, který si potrpí na vlečky, tak ve hře jich sice dost, ale já jsem si tam stáhnul i mod, tady ten Brandýské strojírny a slevárny, to jsou vlastně naše, naše vlečky, jako ještě si pamatuju, že i ještě doteď se s něma jezdí. Jsou to sice staré, víceméně některé družstva mají tady ty vlečky jako udělané jako ty bočnice, že jsou ze dřeva a mají to různě všelijak už zničený a já nevím co všeckýho, ale jako hodně se, dlouhou dobu se s tím jako vozilo zrní a tak dále při sklizních, takže jako vzpomínka na poměrně legendární vlečku nebo valník, který se dopoužívá doteď. Jako a je to vlastně z brandy BBS, BSS, tak proto se to taky tak jmenuje. Takže to je socialistická vlastně, ještě proto jsem si to tam dal, protože jsem chtěl i něco málo z těch starších, co si pamatuju já. A jak říkám, já si na vlečkách docela potrpím, takže dokonce měli tady dokonce i u té BBSky, koukám, i aktualizaci, takže ji tam přidali i třeba na tu na trávu, nebo na řezanku od zřezačky, tak ji udělali, udělali tu korbu novou a není tam ta stará, ona existovala i nějaká i starý skin s takovou síťovanou korbou, tu bych se taky možná někde podíval, jestli ji někde neseženu, ale já si myslím, že je to zbytečný, protože tato bude stačit. Ona sice má na nějakých, hele, je tam dokonce značka kolo Barum, což byly vlastně ty původní pneumatiky, které se vlastně na tady tyhle, na tyhle ty vlečky dávaly. Barum. Nevím teda na kolik to je, že kolik to má obsah, ale já nevím, 10-15 tun to určitě dá. Já nevím, jako říkám, tady bych asi... Tady to nikde nepoznám, kde je... kde to je. A pak se mi hrozně právě líbil Fliegl, což vlastně, když si pamatuju, když jsem jezdíval na veletrhy Brno, kde měli vlastně obrovský zemědělský veletrh, Tech Agro se to jmenuje. Já už samozřejmě teďka jsem v Čechách, tak už tam samozřejmě se tam nedostanu, takže jednu dobu jsem tam hodně často jezdíval a značku Fliegl si moc dobře z těch výstav pamatuju, takže proto jsem si tam odsaď chtěl sehnat něco, co si jako něco ze značek, který si pamatuju z těch výstav, takže Fliegl byl mě utkvěl v paměti a vím, že tam ta firma hodně vystavovala, že tam měla spoustu svých nějakých prostě výrobku, tak proto jsem to. Navíc tato, jak říkám, tato vlečka má od nejnižší kapacity od nějakých 5,5 tuny plus do nějakých těch 18600. To je to, co jsem vlastně to, co mám teďka na té, v té hře teď koupený. Víceméně nebo pronajatý, jo, takže 18 tun není zas tak málo, jo, takže ono to zas to jako uvěze docela dost. A navíc je to udělaný jako na dvounápravovej, ještě existuje i, viděl jsem kdesi i verzi tady toho Flieglu, který je třínápravovej, který má tři nápravy tady takhle vzadu, a nebo ještě existuje právě trošku jiná tato verze právě nějak takhle podobně, akorát, že tady vzadu má dvě nápravy a tady jednu. Takže asi tak, no a mně se líbila tady tato verze, protože ta má v podstatě úplně stejnou kapacitu těch 18 tun, takže není to zrovna málo, takže dá se s tím uvíst docela dost, jako dost toho. I s krytem je to teda. Takže i kryt tam je. Jo, takže... To a pak samozřejmě moje
poměrně hodně používaná i v minulých dobách, co jsem hrál vlastně Farmingy. Ty minulý 19, 17, 15, tak vždycky téměř skoro po každý jsem měl mod tady tenhle, ten tady té vlečky Ford Shift HV8011. Jako tahle ta vlečka, ano, 11 tun to má sice v základu takhle, nebo v základu ne, ale základ to má 8 tun, ale v tom druhém stupni je to 11 tun a to když si vezmeš dvě ty vlečky, tak to je 22 tun a to není zrovna málo. Jako když potom odvážíš z většího pole po 22 tunách, tak si myslím, že to taky není málo. Pak samozřejmě určitě jde ještě dát na, koukám na 14, takže ještě to jde zvýšit ještě tady těma dřevěnejma těma a máš rázem 14 tun, to znamená 2x14, to je skoro 30, takže když dáš za sebe dvě, tak necelých 30 tun jako odvezeš, jenom tady tím letím. Jo, takže říkám, tady tyhle ty vlečky se taky hodně používaly. Jako docela. Pak tady mám samozřejmě i tuhle, tu, to je to v podstatě to samý, akorát, že je to koncipovaná ta korba na tu nařezanku, to znamená na kukuřici spíš, na prostě na řezání kukuřice, takže na silaž je to, anebo na trávu se to dá taky použít. Nařezanou trávu. Jo, takže je to právě dělaná jako pek, to znamená proto ta základní je vlastně dělaná na sypkej materiál, to znamená na obiloviny a na tady ty hnůj a tady tyhle ty věci. Plus tahle ta je vlastně na trávu a ty další věci, no, na řezanku a tak dále, tak dále. No a pak je tady samozřejmě moje oblíbená Krone, což vlastně tahle ta vlastně původně tahle ta vlečka byla vlastně, myslím, že ve Farming Simulatoru 17, 15 nebo 17 to měla. No a tahle ta je teda, ano, tahle moc, ta nemá moc velkou objem, ale na balíky nebo na něco takového se dá taky použít. Určitě. Krone Emsland. No a pak někdo ten mod upravil a udělal ty bočnice takhle dvě, aby se prostě dalo i tady s tou Krone odvíst i něco víc, takže existuje i prostě takováhle dvojitá verze. Akorát, že tady je to právě vidět, že to je skopírovaný, že tady to prostě někdo skopíroval jenom a přidal tam tu bočnici jenom navíc. Jo, takže je to v podstatě to samý, akorát, že to nevím, na kolik to je, ale ten základ. No a pak tady mám vlečku, která se mně líbila. Bylo to na nějakém webu. A hrozně se mně líbila, protože prostě občas se mi i zalíbí, občas nějaká i prostě, která je zahraniční, která vlastně v podstatě u nás třeba vůbec ani nebyla. A něco zahraničního, tak občas, když se mně prostě něco zalíbí, tak já jsem maniak a občas stáhnu i vlečku, kterou ani třeba nemusím využít, ale prostě se mi líbí už sama o sobě. Ono čas od času to člověk využije, protože když potřebuješ někde něco odvíct na rychlo nějaký menší množství a nechce se ti vytahovat nějaká velká vlečka, tak nějaký, něco prostě nějaký zbytek, třeba někdy něco necháš a chceš to potom schrábnout a chceš to naložit a zjistíš, že toho je příliš málo na to, abys nakládal nějakou velkou vlečku, tak si vezmeš prostě něco malýho. Jo, je jasný. Jo, takže na takovýhle příležitosti se to hodí, že prostě že do toho prostě, já bych tak typoval na těch 11 tun, to určitě bude tady tato, takže ono 11 tun taky není zrovna málo na něco takového. Jo, takže asi takhle. No, takže jako pokud teda chcete začít pro streamovou verzi, teda, že tady tenhle ten, tuhle tu mapu, nebo tady tohle ten uložený, to, co mám v podstatě uloženýho teďka, takže si to ne, jako
nevymažu, ale nechám si to jako pro sebe na svoje nějaký jenom tak občas hraní. A že bychom teda začali pro streamy jako sérii na prostě na, znovu na stejné mapě, akorát prostě by se začalo znova. Takže to jako to už musíte samozřejmě si říct sami, jako tak nějak, to je potřeba se rozhodnout. Jo, takže to není jenom tak hrc-prc. Takže asi takto, no. Takže já bych to viděl na, já si to teda uložím pro sebe aspoň, tady tenhle ten obsah. A když tak, pokud teda budete chtít začít hrát, ale jak říkám, já hraju na verzi 1.12.0.0, to znamená na té nejaktuálnější. Hraju na Platinum Edition, to znamená i s tím rozšířením. Takže ne ta klasická, ale mně se víc vyplatí hrát na té s tou rozšířenou verzí, to znamená ta Platinum, protože tam je víc strojů. Proto vlastně je zbytečný do té platinovky prostě cpát nějakých extra víc modů. Nemá smysl tam cpát, protože prostě ta hra sama o sobě v té platinové edici má mnoho, mnoho strojů. No. Prostě hodně dost strojů na to, aby se použili víceméně všechny. Jo, takže. Nebo prostě stačí to, no. Takže pár modů to nevadí, ale prostě. Ale ne to zase přehánět. Jsou lidi, kteří mívají třeba modpack, já nevím, 4-5 GB, jo, jako to je naprosto zbytečný podle mě. Já nevím, kolik je ten můj modpack, kolik to je. Vůbec nemám ponětí, kolik toho mám, jako kolik toho v té mojí hře je. Si to tady někde napsaný. Jo, je to tady napsané, je to tady nainstalovaný. Je to tady napsaný, takže to tady mám, no. Moc toho není. Ale ten kron toho, to si tak říkám, že bych mohl klidně dát pryč. Tady ten se mi zrovna tím, jak to bylo, tak toto dáme teda pryč. No a Valtra Package, to jsou vlastně všechny modely od Valtry. Ty si tady nechám, jako oni sice ve hře jsou, ale já jsem si nebyl jistý, jestli jsou tam všechny. Tak jsem si je tam dal, no. Je tady vlastně S-série, Q-série, T-série, N-série a G série a A série. Takže to jsou tam vlastně všechny. Protože mě se jako značka Valtra docela i líbila i jako od jisté doby, co jsem byl na té výstavě právě, tak tam ta Valtra taky byla. Tak od té doby, jak si pamatuju, že prostě tam ten vystavovatel, ta značka Valtra byla, tak jsem si říkal, ty nevypadají ty traktory vůbec špatně, jako vzhledově, víš. Tak proto se mi to tak nějak prostě líbilo se mi to, no, takže jsem si je sehnal, no, všechny prostě série, byl jsem se podívat i na stránkách jako Valtry, na českých oficiálních stránkách na internetu a podíval jsem se, jaký jsou tam vlastně modely k dispozici, co tam vlastně všechno mají a vlastně ty, co jsem si dal do hry, tak jsou víceméně všechny ty, které opravdu nabízejí i jako reálně v internetu jako normálně na oficiálních stránkách Valtry. Takže tam mají všechny. Jo, ty modely. Ty tam jsou. Jo, tak ty jsem tam chtěl, ty mermocně prostě. Ty Valtry opravdu se mi líbí, jako už vzhledově. A výkonnostně taky určitě nejsou špatný, jo. Někdo třeba má rád John Deere, někdo má rád New Hollandy, proč ne? Já taky.
Jako, ale myslím si, že ve hře prostě ty New Hollandy nějaký jsou, John Deery taky, takže je zbytečný si tam prostě víceméně stahovat toho, těch traktorů mnohonásobně víc. Oni postačejí vlastně ty modely, které tam jsou. Maximálně, když někdo prostě má rád ten Zetor, ten ty starší, tak si tam samozřejmě přidá nějakých pár těch starších modelů, to jako samozřejmě ano. To jo. No nic, tak když tak při nejhorším, pokud byste chtěli začít novou sezónu takzvaně znova, tak určitě třeba se nějak domluvíme, no uvidíme. Já když tak tady tu uloženou pozici, kterou jsem si teďka ukládal, tak to prostě si nechám jenom tak na hraní mimo bokem, že to prostě budu jenom tak. Takže já tam mám totiž víc sice uložených pozic, ale ty nejsou důležitý, takže ty si můžu vymazat a můžu to uvolnit vlastně pro vlastně novou, úplně novou prostě farmu a začneme úplně znovu. Takže asi tak. Takže prozatím se mějte, přátelé. Pokud by byla nějaká změna, tak určitě vám to nějakým způsobem oznámím. Myslím tím jako změna, pokud by opravdu tu sérii tady s Batik of Reloaded začali opravdu znovu, tak určitě vám to řeknu, nebo oznámíme, nebo víceméně to se dozvíte, až bude vlastně první díl. No a uvidíme, já budu každopádně pokračovat v Zantreb ještě, mám tam Green Hell, mám tam ještě samozřejmě i Subnautiku, mám tam Minecraft, mám tam spoustu věcí ještě načatejch a do budoucna bych chtěl taky i něco možná zkusit i dál, něco třeba, pokud by se našla možnost, takže uvidíme, uvidíme. Takže mějte se zatím pěkně a uvidíme se u dalšího streamu. Čau.